Často se mě klienti ptají, co mají dělat, když mají hlad. Máš velký hlad? To je většinou poslední zdvižený prst, kdy tělo si žádá svou energii. V takovém případě většinou sáhneš po nezdravých potravinách, které ti jen naplní žaludek a rychle vrátí energii. Jenže to je už většinou pozdě. Zkus tyto pocity preventovat a nikdy se s vlčím hladem nepotkat. Preventovat hlad znamená jíst včas správné potraviny, které udržují stabilní energetickou hladinu. Za prvý, jest pravidelně. Nechám na tobě, jestli budeš jíst 3x, 4x nebo 5x. To je opravdu jen na tobě. Zkus, co ti nejvíc vyhovuje. Já sama jím 4x za den, tedy s jednou odpolední svačinkou. Ta mi totiž pomůže překonat dlouhý čas do večeře a udrží stabilní hladinu cukru v krvi a zabrání vlčímu hladu. Za druhý, jest vyváženě. Zapomeň na hladové smutíčko, na rychlý salát k obědu. Zahrň do své stravy potraviny bohaté na bílkoviny, vlákninu a zdravé tuky. Tyto živiny pomáhají udržet pocit sytosti a zpomalit trávení, což může zabránit rychlému nárůstu hladu. Za třetí, pij vodu. Někdy může být žízeň zaměňována s hladem. Pij dostatek vody během dne, zejména před jídlem, aby tělo mohlo opravdu rozpoznat skutečné signály hladu. Zvol zdravé svačiny. Měj po ruce svačiny, jako jsou ořechy, jogurt, ovoce, kousek sýra, šunky nebo zelenina. Nos po kabelkách proteinové tyčinky. Tyto potraviny tě zachrání, když přijde hlad mezi hlavními jídly. Za páté, omez cukr. Potraviny s vysokým obsahem cukru mohou způsobit rychlý nárůst a pokles hladiny cukru v krvi, což může vést k pocitu hladu. Zvol potraviny s nižším glykemickým indexem. Takže zbohem koláčku a čokoládo. Ano, někdy je potřeba říct bye-bye sladkým pokušením, ale nezapomeň, že život není o úplném odříkání. Možná najdeš i ve zdravějších variantách mlsání nové lásky. Tak hlavně je spravidelně.